Tak hoši, dneska vezeme Jeepa do servisu a musíme tady se tapnout trošku na natáčení, víte co. Takže klasicky jsme škrobali zase zevnitř a teď tady musíme se tapnout tohle. Tak hoši, chybíme tady střešní okno, 600 Kč. Je to automat hlavně, takže D jako dopředu, debile. A jedem. Krávo, hoši, pomalu. Pomalu. Je to taková loď, tyjo. Taková obrovská loď. Sedačky. Musím uznat, že stojí velice za hovno. To nemá žádný boční vedení, to je takový obrovský gauč. Tady v tom kloužu takhle ty kráso. Jo, žádnou oporu nemáte. Tak hoši, dáme zrychlení, jo? Jdem, play. Tam nemáme kilo. Je tam. Tak hoši, tak to má dobrý. A v čem vůbec sedíme, jo? Je to vlastně benzíňák 4.7 V8, prostě top, ale já nevím. Mně se s tím třeba jezdí jako blbě, jo. Mě nejvíc na těch autech, mě nejvíc sere ta sedačka. Prostě když ta sedačka stojí za hovno, takhle tady lítáš. Jo, prdel ti lítá dopředu, dozadu, tady jezdíš jak koko, ale i tak prostě v tom nemáte oporu, něco se stane a vy se držíte volantu, protože vás nic nedrží. Je to prostě na nic. Další věc je ten automat. Nevím, mě to prostě s automatem nebaví. Víš co, jakmile se tam nemůžu házet ty kvality, tak mě to prostě nebaví. Další věc je spotřeba taky. Ta je dosti velká. A tady spotřeba je kolem 20. No. Je to přece jenom 4.7 obsah V8, tak si něco veme, víš. Kroutící moment má takovej, že se kroutí i podvozek. Stejně jako u mojí oktávky. A máte tady 4kolku do rychla, do pomala. Takže prostě je to terénní auto, je to Jeep, no. Tak je, to stihnu. To stihnu, i kdybych tam měl 1.6. Tak. Na co si tady musíte dávat obrovský pozor, je to, aby vám to auto nešlo bokem, protože ono jde velice snadno a rádo jde bokem. Jo, takže tady jsou celoroční pneumatiky. Jak je to vysoký. Je to, ale Maybach, nebo co to je? Je to jak elektro. Nevím, ale vypadalo to hodně pod tlakem. Jak to auto je vysoký a vysokotěžiště, to prostě ještě na těch skurvených gumách, tak je velice snadné to někde rozhodit, nevědomky. Já jsem takhle jednou sjížděl, takhle jsem sjížděl v 60 k nám a najednou auto a už jelo, pičo. A teď já tady začal také lítat, teď jsem to si také přehazoval, také jsem lítal i s tím autem. No řeknu vám, hoši, byl to docela adrenalin. Tohle auto jedině s pořádnýma sedačkama, ale asi bych to nechtěl, já nevím. Já jakoby čeká mě rodinné auto, myslím si, že by to byla spíš Toyota 4Runner, nebo jak se to vyslovuje. Já se hodím od obrázek, anebo Toyota Hilux nová. Něco takového, když už rodinu, tak něco takového, ale stejně mi to pořád táhne k tomu Yarisovi. Toyota Yaris GR prostě. Já jsem v tom v životě ještě nejel, strašně bych se v tom chtěl projet, ale každý, co mi říká, tak říkají, že podvozkově je to auto prostě úplně šílený, že to je prostě úplně nesmysl a jsem na to hrozně zvědavý. Já doufám, že někdy bude příležitost se v tom autě svést, anebo jestli si dřív to auto koupím, to nevím. Já ani nevím, jestli je možnost jít do Toyoty a říct, že bych se chtěl svést v Yarisu. Že přemýšlím nad koupí a chtěl bych se svést. Uvidíme, jak to všechno bude, protože jestli se to povede a tenhle rok dokážu navázat spolupráci se Škodovkou, tak i fápka by mi stačila, viď? Jo, ale uvidíme, jak to všechno bude. Děláme pro to maximum a přemýšlím, že se přejmenuju na Instagramu na ten s oktávkou. Myslím si, že to bude trefnější než to, co tam mám teďko. Ale ne, zase tohle je taký, nevím, uvidíme.
A je nejhorší, já nemám ty nápady s kým konzultovat, jo. Bratrovi jsem včera říkal jeden nápad na video a v půlce toho nápadu začal hledat po, vůbec to nějak nezajímalo. Takže tak hoší, geometrie koukám taky docela v píči. Nebo možná to jsou ty vůle ve volantu, to mám volant mám hozený do toho úhle. A to je jedno. Oktávku jsem teďkom půjčil. Stejně jako tátovi. Ale už bych ji potřeboval zpátky. Teď mám vymyšlenýho takového kontentu. A teď nemám to auto. Mám v tom i to. Vlastně teď jsem si musel tady setupnout tu kameru, jste viděli, protože to mám všechno v ní, já jsem si to tam všechno nechával. Já to tam mám nastavený, tak jsem to nechtěl rozebírat. Jo, ale už by se docela šikla, neříkám nic. Každopádně, další věc. Řekneme si, co mi na tom autě baví, jo. Je to ten výkon. Ta stálá čtyřkolka, to je fakt něco úžasného, to... Já vím, že v Pískovně jsme lítali ty vole bokem, že jsme volant dávali na dorazy, nebo já jsem lítal v Pískovně bokem, takže prostě volant už dál nešel, že to bylo fakt úplně ty vole dokonalý, ale řeknu vám, je to něco jiného než oktávka, no. Hlavně ten výkon, jak je to tam instantně, jak je to atmosféra, jo, a instantně to tam prostě takhle šlapnete a jedete, tak to je brutální. Miluju to. Každopádně, je tady docela zima. V tom autě nemáte žádný displej, žádný knoflíky, tady máte prostě ten whip. Takže my si to hodíme na nožky a dáme tomu štromy. Tyvo. Jsem chtěl jenom na nožky. Myslím, že to auto to úplně nefíluje. Co po něm chci. Tak. Co mi tady třeba baví, je ten automat, jo, že... Ty pičo. Jo, nebo jak Italové. Čau, no tak, jo. Tak, hele, pustíme chlapa. Tak, má rozběhnutý, ty krále, jsem chtěl vystřelit, ale to bych ho sestřelil ještě. Ty vole, je to zábavný. Jo, a já bych jel normálně jak rovně. Tak. Opa. Tak, hop. Tak, Pčko a je to, hoši, jsme tady. Vypneme světla, je lepší jak problíkat, protože nikdy nevíte, kdy to svítí. A je to, hop. A jsme na konci videa. Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr a zvoneček a ti další video rozhodně neuteče. A pokud se ti líbí tahle sexy mikina, najdeš ji na www.cheerfulbrothers.cz. Tohle není jenom mikina. Tohle je vstupenka na všechny naše eventy. Tak neváhej a vstup do komunity Cheerful Brothers.